Dalším bodem a pátým je zpráva finančního výboru. Já bych poprosil inženýrku Zuzanu. Děkuji za slovo. Tak vážené kolegyně a kolegové, je teda mi úplně zde přinést zprávu o činnosti finančního výboru. Od svého ustanovení se finanční výbor sešel celkem dvakrát, naposledy teď v lednu. Na schůzce se pravidelně účastní také paní Majtenová, která pro nás připravuje většinu podkladů. Někdy zveme i další osoby, pokud je to účelné. Z každého jednání se pořizuje zápis, který je posléze předložen zastupitelstvu na vědomí a na to zveřejněn. Pokud jde o tu poslední schůzku, tak jsem si dovolila teda před, byl vám ten zápis z toho zaslán, projednávali jsme jak rozpočtové opatření, bylo zmíněné, tak i rozpočtové opatření 6 z roku 18, což je víceméně poslední a formální záležitost, jelikož se jedná o dorovnání položek podle skutečného stavu. Potom jsme projednali plnění rozpočtu za rok 2018, kdy jsme shledali, že rozpočet města skončil v přebytku s celkovými příjmy ve výši 75 501 686 korun, včetně zapojení zůstatku z roku 2017 a s celkovými výdaji ve výši 43 564 563 korun. To jsou finanční záležitosti a dále jsme projednali, a o to bych vás tady bych vás chtěla poprosit o maličko pozornosti, dovolili jsme si navrhnout plán práce našeho výboru na tento rok. Měli byste ho mít také k dispozici. Víceméně by se mělo jednat o klasické kontroly, které tady probíhaly vždycky. Kromě určení termínu, kdyby ty kontroly měly proběhnout, tak bylo schváleno i od personální obsazení příslušných kontrol, takže bychom měli kontrolovat plnění rozpočtu průběžně o čtvrtletí, dále bychom měli kontrolovat projednání účetní závěrky a závěrečného účtu města, projednání rozpočtových opatření, kontrolu hospodaření s veřejnými prostředky v základní mateřské a umělecké škole, projednání provozního rozpočtu na rok 2020, kontrolu hotovosti a pokladních operací městského úřadu a navíc oproti běžným kontrolám též hospodaření bytového fondu města a kontrolu příjemců dotací k muzeí a sportovní klubu. Já bych vás chtěla poprosit, jestli byste teda k tomu měli nějaké připomínky nebo názory nebo nějaké návrhy na doplnění. A pakliže byste s tím byli svolní, tak bych vás ráda požádala o schválení plánu práce na tento rok. Takže teď je prostor pro diskuzi. Není diskuze. Přečtu vám návrh usnesení. Je to usnesení 5.3. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 21. roku 2019 a zastupitelstvo města schvaluje plán práce finančního výboru na rok 2019. Kdo je pro přijetí? Máte na soupečné návrhu komise, aby to obsáhlo. Takže já vám to můžu vydiktovat. V první části je to bere na vědomí zprávu SV na rok 2019. A v druhé části je to, že schvaluje plán práce finančního výboru na rok 2019. Takže můžu. Kdo je pro přijetí usnesení? 15. Ano. Proti? Zdržel se. Následuje.